Víte, to komponování není taková jednoduchá věc. Jsou autoři, kteří píší neustále nebo pracují pravidelně každý den. Každý den, aspoň pár taktů musí napsat, to je sice správné, ale jsou také autoři, kteří píší jenom občas a není to znát, že by ta hudba byla horší nebo lepší. Je to zase naprosto individuální. Čajkovský pracoval velice pilně, každý den napsal spoustu taktů, to denní penzum odevzdával a Martinu to dělal taky tak, že měl ten jízdní řád na každý den a ten dodržoval. Věděl, kdy má komponovat, věděl, kdy má jít na procházku, kdy si má sednout do kavárny, kdy se projde, kdy zase bude pracovat a kdy bude odpočívat. To je režim krásný u skladatele, který třeba je na volné noze a nemá žádné jiné povinnosti. Ale když si vezmete ty naše mistry, třeba z toho minulého století, Janáček, Förster, Novák, Suk, tak ti všichni byli zaměstnáni. Celý den učili a většinou komponovali jenom o svátcích nebo o prázdninách a stihli toho taky hodně. A myslím si, že když ten skladatel jenom komponuje a nedělá nic jiného, takže to je taky trošku nebezpečné, protože potom tam nastává taková určitá setrvačnost, on se přinutí k té práci, ale není tam takové to napětí, kdy se na tu práci těší, že ji nemůže dělat a potom se těší třeba na tu neděli, že může komponovat, nebo na ty prázdniny. Že jo? A takhle to bylo u Nováka, u Suka, kteří vlastně komponovali jenom, když měli čas. U Suka to bylo ještě navíc stíženo tím, že Suk jako člen Českého kvarteta pořád jezdil po světě a měl skutečně málo času někde spočinout, sednout si a komponovat a přitom napsal nádherné jedinečné dílo. Já se do komponování nějak nenutím, hodně promarním času, úplně zbytečně a někdy se do něčeho pustím a teď to třeba nejde, tak to zase nechám. Je dobré, když to nejde, tak to nechat ráno moudřejší večera, jak se říká, na druhý den a potom to třeba zase nastartuje. Já teda píšu tak, jak cítím tu hudbu a myslím si, že to je asi nejlepší a že to je jediná možnost. Podle mě nechci dávat nikomu rady a taky jsem nikdy neučil kompozici, ani nechtěl a asi bych to ani nedovedl, ale myslím si, že člověk, který se chce této práci věnovat, takže se má naučit to řemeslo, že se má naučit kompoziční disciplíny, harmonii, kontrapunkt, formy, instrumentaci a tak dále. A potom už může dělat jenom to, co mu Pán Bůh dal a buď to vyjde, nebo to nevyjde, ale jakékoliv přetvazování v hudbě se pozná a myslím si, že když někdo píše hudbu, že chce někoho jako ohromit, nebo že ukáže, že to taky takhle umí a tohle umí a chce někoho oslňovat, že to není asi ta správná cesta, ale ať si to každý dělá, jak chce. Já píšu jenom tu hudbu, kterou cítím a buď to vyjde, nebo to nevyjde. Já si myslím, že to je jediná možnost. Znát literaturu, aby člověk neobjevoval nové Ameriky, aby nepsal něco, co už tady bylo, aby byl poučen, kde ten vývoj je. A já jsem taky sledoval i ty nejnovější směry a jezdil jsem na ty festivaly, pokud bylo možné nové hudby, na Varšavskou ješeň téměř pravidelně. Takže vím, co se děje v té hudbě nebo co se dělo, ale mě určité techniky neoslovily. Vědomně se hlásím k navazování na tradici. Myslím si, že bez tradice to není možné a tady vždycky vzpomínám na Janáčka, jak to byl úžasně moderní skladatel a Janáček nebyl žádný revolucionář a Janáček říkal, žádná revoluce, evoluce. Musí se vycházet z minulosti.